Thank you.
kožní dermatomykóza, která byla poprvé popsaná vlastně v Severní Americe u chřestýšů a chřestýšků, kdy tam vlastně způsobovala docela velké poklesy jako ohrožených populací těch chřestýšků a bylo prováděno nějaké vzorkování ve Velké Británii, kdy se vlastně potvrdili nějaké pozitivní případy právě téhleté houby, té ascomice, té ofidiomice sofiodicola, která vlastně je teda původcem té dermatomykózy. A na základě toho jsme potom začali si to vlastně všímat tady i my, nebo hlavně teda můj školitel, který vlastně našel vlastně jednou hada s nějakými typickými kožními lézemi, tak ho taky ovzorkoval, poslal ho teda do referenční laboratoře, kde vlastně jim vyšel jako pozitivní, takže to byl takový první záchyt tady vlastně u nás a ještě k tomu taky první záchyt pro kontinentální Evropu. Thank you.